Velké finále play-off České pojišťovny začalo 5. dubna v Pardubicích. Čekalo se, jak dopadne souboj Málka se Svobodou. Brankář Slávie se v úvodu dostal do ohně střel a měl velké štěstí, když Lubinova střela prosvištěla nad horní tyčkou. V čase 11.23 už slávistický fakír takové štěstí neměl. To napřáhl od modré čáry Petr Mudroch a jeho dělovka zapadla do sítě. Slávisté vyrovnali na konci první třetiny. Do skoprnělé pardubické obrany se vřítila dvojice Duda Beránek a druhý jmenovaný vteřinu před začátkem přestávky dopravil puk do branky. Sudí Turčan nejprve gól po poradě s videorozhodčím uznal, ale po přestávce své rozhodnutí odvolal. Puk totiž, jak ukázali další rozbory, padl do posunuté branky. Hosty nevídaná situace nezlomila, vytvořili si další šance, jenže selhali střelecky. Velkou možnost na vyrovnání prohospodařil ve třetí třetině obránce Kolařík. Drama pak přišlo v závěru. Po Lubinově vyloučení hráli hosté 55 sekund před koncem powerplay, v níž po souboji Divíška s Kadlecem trefil opuštěnou klec Petr Sýkora. Jenže gól neplatil, zákrok Divíška byl posouzen jako nedovolený. Svěřenci Miloše Říhy dohrávali po úklidu ledové plochy ve třech, ale těsný náskok k velké radosti beznadějně vyprodané duhové arény udrželi. Druhý zápas začali hosté v Pardubicích mnohem aktivněji a do první šance se po Beránkově střele tlačil Adam Šafr, ale Svoboda zůstal neprůstřelný. Slávistické čekání na gól tak skončilo až po 70 minutách finále. Obránce Hejda vypálil od modré čáry a jeho střelu tečoval jen lehce Michal Sup. Byl to už 7. Supův gól v play-off. Jeho asistent Jan Hejda gólovou přihrávkou rozehrál své velké představení. O 3,5 minuty později totiž obrovitý slávistický back spolu s Antošem bleskově přečíslil domácí obranu a Hejda překvapil Svobodu ranou přímo do růžku. Jediný pardubický obránce Petr Mudroch neměl proti přesně sehrané situaci 2:1 šanci. Oba týmy měly v té chvíli po jednom vyloučeném hráči. První třetina se pardubickým nepovedla. Ale přestávka jim pomohla. Zlepšili pohyb i důraz a Petr Koukal už ve 23. minutě překvapil Málka střelou na dlapačku. Pardubický mladý útok se už v semifinále prosazoval svým důrazem a pohybem a stal se jedním z pilířů útočné agresivní hry domácích. Jenže z kontaktní branky se vyprodaná duhová arena moc dlouho neradovala. Petr Seiler už po minutě a 38 sekundách našlápl ve středním pásmu a svoji rychlou akci zakončil švihem pod horní tyčku. Bylo to znovu při hře 4:4 a asistenci si znovu připsal Jan Hejda. Domácím chvíli trvalo, než se vzpamatovali ze šoku. Kadlec s Beránkem dokonce sahali po čtvrtém úspěchu, ale Svoboda jim zkazil radost. Zápletku připravil robustní obránce Slávie Marek Posmyk. Ten totiž v polovině utkání tvrdě a zbytečně zasáhl holí do obličeje Dubna a vyfasoval za to 4-minutový trest. Miloš Říha mu přidal na cestu několik šťavnatých nadávek. Ale jeho svěřenci trestali hokejovými zbraněmi. Už po necelých 2 minutách přesilovky se přesnou ranou trefil Jaroslav Kudrna a domácím se zase začalo lépe dýchat. V zápětí fauloval Seiler, ale dvojnásobné oslabení už slávisté přežili bez úhony. V závěrečné třetině drama vrcholilo. Necelé 3 minuty před koncem Málka prostřelil průcha, ale ke kotouči se dostal po faulu. A tak samozřejmě gól neplatil. Emoce hráčů i trenérů kypěly.
Rozuzlení se diváci dočkali až 36 sekund před koncem třetí třetiny. To při pardubické hře bez brankaře ujel David Hruška a bylo všechno jasné. Na gól mu přihrál hlavní hrdina zápasu Jan Hejda, který se podílel na všech brankách Slávie. Před pražskou odvetou byl tedy stav série vyrovnaný 1-1. Ve třetím utkání vidělo 5000 diváků v pražském Edenu příval pěkných gólů. Přestřelku zahájil v 7. minutě obránce Marek Posmyk. V té době seděl na hanbě pardubický obránce Pácal. Radek Duda zaujal strategickou pozici za svobodovou brankou a v pravý čas nabil obrovitému bekovi. Posmyk se trefil parádně do horního rohu. Hosté, kteří se představili v Edenu bez svého kapitána Janeckého, ale už s uzdraveným bekem Zábranským, odpověděli v 16. minutě. O vyrovnání se postaral agilní Petr Mudroch. Stav 1-1 domácí zaskočil a tak mohl za 2,5 minuty při špatném střídání Slávie Mudroch přihrát osamocenému Kropáčovi a ten už věděl, jak se situací naložit. Specialista na nájezdy Málek nestihl zareagovat na přesnou střelu slovenského kanonýra. Po změně stran pomohla Slávii k vyrovnání znovu situace, kdy bylo v poli na každé straně o hráče méně. Po ose Sailer Beránek došel puk až k Hejdovi a ten potvrdil svoji velkou finálovou formu. Slávia se tedy prosadila při hře 4-4 už po třetí sérii. Pak přišly velké chvíle Radka Dudy. Ten se nechal třikrát vyloučit, ale pak už zase začal hrát hokej. Jeho první šanci ještě Svoboda kryl, ale v 36. minutě domácí Rebel všechny překvapil střelou z brankové čáry. Nahozený puk z nulového úhlu se od svobodových bruslí odrazil do branky. Domácí ale pak začali mít problémy, točili pouze 5 beků a přišli o zraněné útočníky Krátošku a Supa. Zmatků ve slepování jednotlivých domácích formací využil v úvodu třetí části Lubomír Pištěk, jehož důraz před málkovou brankou se pardubickým vyplatil. To už jim ovšem chyběl zraněný Blažek. A pak přišla další velká chvíle hvězdy finálové série Jana Hejdy. Ten si při hře 4-4 pohrál s obráncem hostí Pácelem a své velkolepé solo zakončil přesnou střelou. V 50. minutě se vracel pardubický Miroslav Duben z trestné lavice. A Petr Sýkora ho našel za zády slavistických hráčů. Duben své životní solo proměnil a vydřel pro Pardubice prodloužení. Overtime se hrál 6 minut a 11 sekund. V tom čase se totiž ujala nenápadná střela Pavla Kolaříka od modré čáry, kterou Svoboda kvůli stínícímu Dudovi neviděl. Krásné drama tedy skončilo šťastnou výhrou Slávie 5-4. Čtvrtý finálový zápas poznamenala únava z předchozích bitev. V úvodní části udělili rozhodčí Turčan s Homolou 34 trestných minut. V přesilovkách přicházely šance, ale tentokrát se brankové hody nekonaly. Neprosadil se ani predátor Hejda, kterého uvolnil při hře 3-3 junior Klepiš. Samostatný nájezd neproměnil Otajenecký. A tak se měnilo skóre až po Kudrnově vyloučení. Hejdovu ránu tečoval před brankou Radek Duda. Slávistický útočník znovu prokázal svoji výtečnou orientaci. Po změně stran mohl zvýšit vedení domácích Jan Novák, ale jeho střela se odrazila od tyče. S přibývajícím časem se množily fauly. Asi nejvíce divákům zatrnulo po zákroku Tvrdíka na Klepiše, ale nakonec se incident naštěstí obešel bez zranění. V přesilovce ale krásně zakombinovala dvojice Beránek Duda a bylo jasno. Radek Duda dal svůj 6. gól v play-off.
Brankář Málek po čtvrté udržel čisté konto. Slávie tedy na domácím ledě uspěla a přiblížila se na dohled konečnému triumfu. Aktivně a také patřičně důrazně vstoupili pardubičtí ve své aréně k boji o obrat v sérii. Od začátku hýřili aktivitou a hosté zase pečlivě bránili a hrozili brejky. O vedení domácích se postarala dvojice Janecký Petr Sýkora. Na trestné lavici seděl bek z Edenu Kolařík a pardubický veterán přesně našel Sýkoru u tyče. Z vedení se však domácí radovali pouze 53 vteřin, pak totiž nachytal dlouhý trochu nekoncentrovaného Svobodu a srovnal. Hostující Štírek nahazoval puk už spoza brankové čáry a strážce pardubické svatyně si špatně pokryl prostor mezi tyčkou a tělem. Vyrovnaný boj pokračoval, až v závěru druhé třetiny zažila duhová aréna opravdový šok. 47 sekund před přestávkou chyboval Duben a osamocený Jaroš dostal svůj tým do vedení. Sebevědomí domácích pak podlomil po 31 sekundách Radek Duda, který pohotově po boli zvýšil na 3-1. Dva góly do šatny se zdály pro Pardubice smrtící. Ukázalo se ale, že Miloš Říha disponuje týmem bojovníků. Ty navíc naštvali představitelé Asociace profesionálních klubů, kteří už chystali pohár pro Slávii. K útoku zavedl jeden z nejzkušenějších, Ladislav Lubina, který pohotově přes Tomicu tečoval Mikeskovu přihrávku. Pak přišlo Kadlecovo vyloučení, do třetiny se vřítili domácí mladíci. Průchovy střela nesedla, ale Jan Kolář se trefil přesně. Duhová aréna explodovala, drama se posunulo do prodloužení. V něm v čase 69-10, když už se všichni chystali na samostatné nájezdy, rozhodl Ladislav Lubina. Jeho žabka od modré skončila pod Málkovou horní tyčkou. Slavistický brankář jen bezmocně máchal lapačkou. Nadšená hala pak aplaudovala svým hochům, kteří otočili ztracený zápas a vykřesali znovu jiskřičku naděje na titul. Do šestého dílu napínavé finálové série vyrukovali oba týmy nejen se svými elitními golmany, ale také s uzdravenými střelci. Do sestavy Slávie se vrátil Sub, pardubickým zase pomáhal Blažek. Už ve čtvrté minutě právě tento tvořivý centr předvedl ukázkovou kombinaci s Lubinou, který svou sedmou trefou v play-off uklidnil hostující tým. Přemotivovaným slávistům tedy utekl začátek a jakoby je tento stín poznamenal pro zbytek zápasu. V závěru třetiny hráli hosté dvojnásobnou přesilovku, ale až po návratu prvního z vyloučených se dostal do šance mezi kruhy kapitán Východočechů Ota Janecký. Jeho puk zapadl za Málka a hosté šli do kabin s dvougólovým vedením. K obratu velel muž finálové série Jan Hejda, tomu evidentně svědčila hra 4-4. Jeho gól totiž padl znovu v době, kdy na trestné lavici seděli Pácal a Duda. V zápětí pálil Hejda znovu, ale trefil nešťastně Mikesku do krku. Chvilku to vypadalo na těžké zranění a tak přispěchal i jinak velmi agresivní Duda s rytířskou pomocí. Tvrdý muž Mikeska se ale za chvilku vzpamatoval a pokračoval v boji. Hosté se pak dostali pod tlak, ale z minima šancí vytěžili třetí gól. Pospíšil vymyslel situaci pro Zábranského a jeho nahození tečoval do branky agilní Petr Sýkora.
Slávisté tentokrát selhali střelecky. Na Svobodovi si vylámali zuby v solových nájezdech Klepiš a o chvíli později Novák. Na druhé straně se naopak prosadil Pospíšil, který tečoval Čáslavovu střelu. Definitivní podobu dal jasnému vítězství hostů v početní převaze průcha. Hokejisté Slávie nedokázali ani na podruhé sáhnout po historicky prvním titulu a po prohře 1-5 bylo jasné, že o novém šampionovi definitivně rozhodne až poslední sedmé utkání. Koncovka těžké sezóny krutě poznamenala tvář obou celků. Slávisté Kučera s Krátoškou, stejně jako Michal Sýkora, oblečený do výstroje, ale neschopný zasáhnout do hry, sledovali osudný souboj v duhové aréně v Pardubicích. V elektrizující atmosféře se neslo jediné heslo – opatrnost. Byla to bitva o každý metr ledu. Hráči padali do střel a přihrávek, jen občasné výstřelky jako faul Kadlece na Mikesku či Kolářova šance přerušili napjaté čekání na rozhodující gól. Ten přišel v čase 33:14. Nejprve hrál Beránek, pak Duda našel puk u zadního mantinelu a přihrál ho před branku volnému Supovi. Ten pohotově poslal puk pod horní tyčku Svobodovy branky. Byla to jedna z mála chyb domácích, ale chyba osudová. Střelec zlatého gólu nastoupil přesto, že jeho pohyb omezovaly zraněné kolenní vazy. Z 8 góly se Michal Sup stal nejlepším střelcem play-off. Pak přišlo tak trochu úsměvné intermezzo s kontrolou zápisu. Na jednom exempláři protokolu o utkání totiž chyběla jména pardubických hráčů Tvrdíka a Rolínka. A nervy tekly čím dál víc. Definitivní pojistku vítězství hostů mohli dát Fadrný s Hruškou, ale jejich únik zlikvidoval Svoboda. Na druhé straně měl velkou šanci na vyrovnání neúnavný bojovník Lubina, jenže golman Málek se uklepal z předchozích zápasů a všechno lapil. Napjatou atmosféru pak přiživil slávista Dlouhý, který nešetrně narazil na mantinel Pospíšila. To už domácí kouč svečený z elegantního saka nevydržel a snažil se viníka trefit propiskou. Lidé v hale minutu a půl před koncem povstali, ale zázračný zvrat v powerplay už nepřivolali. Poslední vteřinky a pak už na jedné straně gejzíry radosti a na druhé bezbřehý smutek. Končilo nejdelší finále historie play-off. Česká hokejová extraliga připsala do své desetidílné kroniky po Olomouci, Vsetínu a Spartě jméno čtvrtého vítěze. Poprvé v historii klubu se jim stali hokejisté HC Slavia Praha. Naopak Pardubice, které naposledy slavili titul v roce 1989, svůj velký cíl nedotáhli do konce a pohár za druhé místo byl pro ně kalichem hořkosti. Předání velkého poháru pro vítěze, předání medailí, společné fotoemoce, obrázky, k nim už není třeba komentáře.
17. duben 2003 se stal definitivně posledním dnem extraligové sezóny 2002-2003.